Brněnský kouč jistě není spokojen s výsledkem. Jak hodnotí Richard Dostálek výkon svého mužstva? Tak kluci odvedli statečný výkon. Nemůžu říct, že bychom nebyli vyrovnaným soupeřem Plzni. Samozřejmě kvalita byla na jejich straně, fotbalově nás přehráli, ale s tím jsme do utkání šli. My jsme věděli, že soupeř bude mít lepší držení míče než my. My jsme se spíš spolehali na rychlý protiútok. Pár situací jsme tam měli, bohužel jsme nedokázali dotáhnout do konce tak, aby jsme vstřelili branku a bohužel jsme se nevyvarovali jedné chyby, která nás stála dneska body. V této souvislosti se chci zeptat, jak se vám zamlouvala činnost stoperské dvojce? Šural a Hlavica samozřejmě spolu nehráli poprvé, nicméně po delší době. No, skoro bych řekl, že spolu hráli poprvní, protože Honza, když přišel, tak utrpěl úraz, to znamená, že nám z toho vypadnul, neměl možnost se ani s mužstvem sehrát. Teď nastala situace, kdy už byl připravený do hry, jiné řešení než s Kubou do stoperské dvojice jsme neměli. Já jsem jim věřil, že to zvládnou, to utkání. To, že tam potom se někde stala chyba, já teďka přesně ani nevím konkrétně, kdo byl zodpovědný za dohrání té situace standardní, ale prostě takhle se to stává. Stoperská dvojice odehrála celkem slušný zápas, hráli na maximum to, co v nich je. Co říkáte na ofenzívu? Samozřejmě vypadlo vám Ondřej Vaněk před utkáním. Já bych pochválil kluky, jak zodpovědně pracovali, jak napadali soupeřovou rozehrávku a Honza Hladík, Kuba přichystal, Tonda Růsek i Ondra Pachlopník, dokud jim stačili síly, tak si myslím, že zaměstnávali soupeře dost. Bohužel mě mrzí to, že jsme, a zrovna oni jsou u toho, kteří si vypracovali ne brankové příležitosti, ale vytvořili si situace, které mohly skončit zakončením nebo možná i gólem a nedokázali jsme je dotáhnout do toho úspěšného konce. Čím to bylo? Chyběla smělost? Já myslím, že to je samozřejmě o tom, že ti hráči hrají pod velkým tlakem, hrajeme o záchranu, je potřeba vzít i v potaz to, že nemají 100-200 ligových startů, ale kluci v té soutěži skoro začínají někteří a tam si myslím, že je to o tom, že ty situace nedokážou vyřešit s chladnou hlavou. Děkuji, hezký večer. Prosím.